Hezké ráno, dámy a pánové, vás zdravím u dnešního ranního komentáře. Dnes máme 27. dubna a od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Štěpán Hájek. Uh... Začneme úvodem upozorněním na rizika, zároveň vás upozorním také na tu skutečnost, že Jaroslav Brichta si vzal teď dvou týdenní dovolenou a to znamená, že ty jeho ranní videa v tom původním formátu nebudou po ty dva týdny pokračovat a my si s kolegy tedy z analytického týmu pro vás připravíme alespoň tu, ten ranní servis v podobě předání těch základních informací, co se událo na finančních trzích za tu uplynulou seanci. Pojďme se tedy rovnou podívat na akciové indexy ve Spojených státech a ve světě obecně, kdy rovnou se můžeme samozřejmě pozastavit nad tím, že včerejší sánce byla opět výrazně negativní pro akciové indexy. Ten sentiment se nám opět trochu prohloubil tím, jak trhy postupně naceňují, ať už očekávání růstu úrokových sazeb nebo pokračují stál, dá, nadále tedy obavy z ekonomického zpomalení, které teď přeživují ty lockdowny v Číně a šíření pandemie covidu. Nicméně ani ta výsledková sezona zatím tedy není úplně nic zázračného a můžeme vidět, že konkrétně tedy na zdak, když se podíváme na ten graf, tak už by se měl dostat zpět do toho býčího teritoria, jelikož už jsme se dostali pod ty low, už jsme na nějakém 52 týdenním minimum a když se koukneme v podstatě z toho lokálního maxima, už jsme o nějakých 23% níže. <kly> Což znamená, že tedy skutečně jsme se vrátili zpět do toho bíčího teritoria, tedy medvědího teritoria, pardon. A ta síla Big Techu je čím dál tím křehčí, jakmile se fundament trochu mírně otočí. Viděli jsme, že během té včerejší sánce, která se opět pišnila nějakými zveřejněními zajímavých výsledků a poměrně zajímavých firm, včetně toho Big Techu, nám především tedy reportoval Google a Microsoft, což bude o trochu podrobněji rozebírat určitě kolega Tom Branka. Takže určitě se nezapomeňte podívat na náš YouTube kanál a podívat se také na ten podrobný rozbor těch výsledků za první kvartál. Jinak v krátkosti Google netrefil víceméně bottom lines, měl velice slabý segment YouTube a Microsoft ty výsledky byly převážně lepší, ať už na top nebo bottom lines, víceméně všechny tři segmenty rostly poměrně pěkně, takže trochu takové zmixované, nicméně alfabetou svou obrovskou valuací a sílou a v podstatě tím svým postavením v tom svém segmentu je poměrně, je poměrně takovým negativním barometrem toho, co by mohli dneska přive, přinést výsledky společnosti Facebook. Když se ještě v rychlosti podíváme celkově na SMP a na, ten, na, to rozdělení segmentů, jak se, jak se dařilo tak vidíme, že v podstatě trochu ze široka nám převládal ten negativní sentiment, nejvíce consumer discretionary, když se koukneme v podstatě na ty all securities, což nám možná nabídne trochu něco více. Tak vidíme, že vlastně 12% a nejstrátovější akcie tedy během toho včerejšího obchodování byla maskova Tesla, který opět asi trochu dohra. Na to převzetí uh, maska uh, technologické společnosti Twitter. Já jsem během včerejška do, dohledával a teď dokonce uh, vidím, že to je jeden z těch hlavních titulků na Bloombergu, uh, což je tam Mystery uh, Ilona Maska, kde vezme těch 21 miliard amerických dolarů, jelikož dalších uh, asi 13 miliard uh, použije v podstatě jako jako půjčku s kolaterálem za akcie Tesly. No a těch zbylých 21 milionů to vypadá, že použije zase jako kolaterál, buď prodá tedy nějaké své akcie, které drží, nebo podíl třeba společnosti, ve společnosti SpaceX. A samozřejmě tohle to všechno nemohlo uniknout Warrenové a dalším senátorům, kteří tlačí v podstatě na to zdanění těch bohatších američanů a samozřejmě a, a asi jim, jim neuniklo, neunikla ta, ta skutečnost, že, že Elon Musk respektuje tyhle ty peníze, ať už těch 21 miliard, tak tím, jak si půjčí vlastně peníze a ručí za ně těmi akcemi. Ať už Tesla nebo, nebo, nebo SpaceX, tak samozřejmě tohle nejsou peníze, které jsou zdaněny, a zároveň ty, ty uh, splátky na ty úroky uh, tak, také v podstatě nepodléhají daní, a v, nebo respektive si to může odepsat z, z daní. Takže, takže jenom taková lehká dohra toho, co se odehrálo ještě během včerejší seance. A samozřejmě to, jakým způsobem právě ručí Elon Musk těmi akcemi Tesly, tak, tak má nějakou, nějaký negativní dopad na ty, na, na ty valuace. Uh, jinak uh, z toho zbytku, ještě když se v rychlosti podíváme, tak uh, jedna z ty nejziskovější společnosti Whirlpool a uh, Roper Technologies a Very Denison Republic Services, Baker Hughes, takže spíše takové, dalo by se říct, že uh, defenzivnější akcie, ale skutečně je vidět, že ten negativní sentiment se týkal víceméně všech. Uh, když se ještě podívám na ty nejzásadnější události té včerejší sánce, tak Rusko informovalo, že Polsko, Litva, Bulharsko budou odstřiženy od dodávek plynu, jde především o ten uh, plynovod Jamal. A jelikož každá z těchto zemí odmítly platby v rublech, a což což bylo něco, na co Polsko upozorňovalo už minulý týden, že společnost Gazprom s největší pravděpodobností tedy přeruší ty dodávky, protože odmítly tyto, tyto země nějakým způsobem, nebo respektive ty plynárenské společnosti v těch zemích platit za ten plyn v rublech. Samozřejmě tohle to bude mít ještě nějakou dohru na té úrovni politicko-právnické, kdy všechny tyhle ty plinárenské společnosti to vnímají ze strany Ruska jako výrazné porušení těch dosavadních smluv, ale zároveň Rusko nabídlo ten systém toho, té výměny v podstatě rublů, nebo respektive zahraničních měn za rubly u Gazprom banky, což samozřejmě je opět takový krok, který trochu obchází ty sankce a obchází vlastně i to nařízení vlastně Ruska. Jinak ještě když se vrátíme v, k Číně a covidu, tak čín, čínští zákonodárci řekli, že restrikce v Šangaji budou uvolněny pro distrikty, distrikty které uh, už uh, neregistrují takové šíření viru a uh, dokonce je tam ve hře nějaký omezený pohyb obyvatel, takže... To je jenom taková asi dohora, která by mohla nějakým způsobem následně působit negativně například na ten, na ten trh s ropou. A když se rovnou podíváme na trhy během té včerejší sánce, jak se nám to změnilo, tak ať už vlastně FX, anebo můžeme začít konec konců tou ropou, která konec konců i právě s tou zprávou ohledně ohledně přerušení dodávek toho ruského plynu, tak s největší tohle tohleto bude i uh, nějaká situace, která, uh, která, bude opět velice zajímavá, až právě uh, doběhnou ty kontrakty, které jsou aktuálně zaplaceny právě v těch zahraničních měnách a bude si poté tedy Rusko nárokovat, uh, aby ty kontrakty byly zaplaceny v těch ruských rublech a pokud zaplaceny tedy nebudou, tak to může mít opět nějaký výrazně pozitivní vliv například na cenu, na cenu s Takže Takže uh, VT se nám vrátilo zpátky nad 100 dolarů, když se podíváme, tak jestli tady má Jarda Tajmán a plyn, tak vlastně plyn během té včerejší sánce víceméně, víceméně bez změny, určitě zajímavější asi byla ta situace na tom evropském plynu. Když se podíváme na Forex, tak samozřejmě tím negativním sentimentem byly výrazně ovlivněny i FX měny a především tedy americký dolar, který dále posiluje a posílá to euro postupně k té paritě. Takže euro dolar 1,06, libra 1,25, japonec a trochu zastavil ten jeho výrazný propad a drží se kolem 128. Kanadian trochu reakce na ten, na ten na ten pohyb na trhu s ropou a víceméně jsme se dostali o trošku, o trošku výše. Australan 0,71, Novozelandian v podstatě to stejné. Kačka nám trochu oslabila právě tím posílením amerického dolaru. Ono, když se podíváme na drahé kovy, tak ty se nám tak trochu držely a zatím se nám nepodařilo nějakým způsobem skorigovat. A to navzdory tedy těm výnosům z amerických státních dluhopisů, které které nám tedy výrazně trochu klesly od začátku týdne, což je především tedy důsledkem toho, jak se nám přesouvají ty peníze z těch z těch rizikovějších, z těch růstových titulů, z těch akcí do těch bezpečnějších aktiv, což za ty aktuální výnosy Dává možná i větší smysl určitě držet právě, právě americké státní bondy, než právě to zlato, které žádný který výnos nenabízí. Jinak celkově to včerejší obchodování proběhlo na poměrně nízkých objemech, což s tou nadprůměrnou volatilitou je trochu zajímavé a zarážející a bude určitě zajímavé sledovat, jakým způsobem budou probíhat ty dnešní výsledky společnosti Facebook, protože viděli jsme, ať už od Google nebo Microsoftu, tak konec konců včera ještě reportovala své výsledky uh, brokerský dům Robinhood a tam uh, oznámil mimo, to, mimo ty výsledky, že tedy bude katovat 9% zaměstnanců, což uh, zdůvodnilo především tedy těmi rostoucími náklady a uh, samozřejmě, když se podíváme ještě na tu paralelu Netflixu, a to jeho, ten jeho odchod z Ruska, kolik to, stálo, uh, kolik to stálo, myslím, že to bylo nějakých 700 70 tisíc odběratelů, tak s největší pravděpodobností něco podobného počká určitě i Facebook, Facebook a bude zajímavé tady sledovat, jak moc tohle to všechno je započítáno už v tom trhu, nebo respektive jak moc tím ten trh počítá a, a samozřejmě ještě s tou paralelou tedy těch, toho růstu ná, nákladů a potenciálního poklesu marží a no, bude to zajímavé ty, na ty výsledky dnešní. a osobně tam tu pozici ještě nehodlám na, navyšovat ani za ty aktuální valuace, které už v tuhle tu chvíli jsou poměrně tedy zajímavé. Takže tohleto v rychlosti uh, ještě tedy pohled na... Uh, ekonomický kalendář během té dnešní sánce, co nás tam čeká a dneska máme 27. což je tedy ještě jeden další týden. Vidíme, že bude mít projev někdo za Bank of Canada, a Legarderová za ECB, máme tam zásoby ropy, Outlook, Bank of Japan, ale víceméně, víceméně spíše sekundární data uvidíme, jestli něco přinese ten projev ECB nebo na Bank of Canada, ale spíš bych řekl, že tady asi žádnou výraznější volatilitu čekat nemůžeme. Takže tolik, co se týká vlastně za mě za dnešek, co se týká ještě vlastně těch dotazů, které stále píšete já Jardovi pod ty videa, tak s největší pravděpodobností bych s tím počkal, až se vrátí Jarda a on si to všechno zodpoví tedy nějakým způsobem retrospektivně. Takže tolik za mě za dnešek vše, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště. Na viděnou.